Modul na vygenerování žádosti o vyšetření vzorku měly a varoázy naleznete v záložce Stanoviště vedle odkazu Seznam žádostí o vyšetření. V modulu lze žádat 3 nezávislými způsoby o vyšetření. Vyšetření vzorku pouze na varoázu, pouze na mor, nebo vyšetření vzorku na mor a varoázu současně. Všechny uvedené způsoby umožňují pracovat s důvěrníky a katastry, případně si zadávat vlastní čísla vzorků a aktuální počty včelstev na jednotlivé vzorky, případně stanoviště. Pro všechny typy vyšetření se vygenerují příslušné dokumenty, které stačí pouze vytisknout a přiložit ke vzorkům odesílaným na laboratoř. Jako první si ukážeme žádost o vyšetření vzorků na varoázu. V nové žádosti si zvolíme laboratoř, která bude vzorky vyšetřovat. Následně se zvolí osoba, která vzorky odesílá a zároveň bude kontaktní osobou pro zaslání výsledků nebo dotazů od laboratoře. Další políčka jsou pouze pro usnadnění naší práce. Zvolíme si datum odběru vzorku a důvod vyšetření varoáza. Následně pak už jen vybíráme stanoviště včelařů, kteří odevzdali vzorky. Pro varoázu systém generuje automaticky pouze jeden vzorek. Systém automaticky předvyplní číslo vzorku a počet včelstev na vzorek. Obě hodnoty je možné opravit a přepsat na vlastní hodnotu. Pokud se nám zde liší počet včelstev na vzorek, můžeme jej opravit. Projdeme si příslušná stanoviště a žádost uložíme modrým tlačítkem. Pokud se budou v žádosti vyskytovat chyby s označením vzorku, systém na ně upozorní a zobrazí pouze chybná stanoviště, která lze snadno opravit a opětovným stisknutím modrého tlačítka uložit se celá žádost uloží. Uloženou žádost najdeme v seznamu žádostí ve stavu neodesláno. Kdykoliv se k ní můžeme vrátit stisknutím tlačítka Detail. Po kliknutí na PDF se zobrazí dokumenty, které je potřeba vytisknout, podepsat a přiložit ke vzorkům pro laboratoř. V PDF je zobrazena oficiální žádanka a tabulka s jednotlivými vzorky na vyšetření. Pokud najdete v PDF chyby, je možné provést úpravy v editaci žádosti pod tlačítkem Detail. V případě, že je vše v pořádku, stačí PDF vytisknout, najít si opět žádost v seznamu žádostí a v detailu žádosti provést odeslání do laboratoře zeleným tlačítkem. Vždy odešlete žádost nejen písemně se vzorky, ale i v systému. Žádost po odeslání do laboratoře se uzamkne a již v ní nelze provádět žádné změny. Lze si ji pouze prohlédnout pomocí PDF nebo tlačítka Detail, kde se po vyšetření zobrazí výsledky. Výše uvedený postup je vhodný spíše pro malé organizace. Pro velké organizace je možnost pracovat s důvěrníky nebo katastry. Systém seskupí stanoviště po důvěrnících nebo katastrech, následně pak uživatel může pracovat buď se všemi, nebo si může vyfiltrovat příslušný katastr nebo důvěrníka. Tímto způsobem lze zpracovat i velké množství vzorků u velkých organizací. Vytvoříme novou žádost, nastavíme laboratoř, kontaktní osobu a účel vyšetření, v našem případě opět varoáza. Pro naši ukázku si vzorky seskupíme podle katastrů. Vybereme si stanoviště, automaticky se vyplní čísla vzorků. Po zadání všech potřebných hodnot lze žádost uložit a v PDF souboru zkontrolovat. V případě, že jsme si jisti, že je žádost v pořádku, můžeme ji v editaci odeslat zeleným tlačítkem do laboratoře. Vytvoření žádostí na vyšetření moru probíhá velmi podobně jako u varoázy. Klikneme na Nová žádost o vyšetření, vyplníme počáteční informace
a zvolíme si vyšetření MOR a jeho typ, abychom další hodnoty u každého stanoviště nemuseli vyplňovat samostatně. Následně pak můžeme použít seskupení po katastrech, aby se nám v žádosti lépe orientovalo. Opět to není nutné pro malé organizace. Zaškrtnutím stanoviště se aktivují informace ohledně MORu a systém sám nabídne rozdělení podle počtu vzorků. Zeleně podbarvená stanoviště patří do katastru v ochranném pásmu moru včelího plodu. Nastavení ochranného pásma se provádí v nastavení ZO v záložce katastrální území. V případě, že je nastaveno pro katastr ochranné pásmo, systém automaticky kalkuluje vzorky po 10 včelstvech na vzorek. V políčku čísla vzorků zobrazí více čísel vzorků a oddělí je čárkou. Stejný počet připraví i v kolonce počet včelstev na vzorek, kde se rovnoměrně rozdělí počet včelstev. Vy poté toto rozdělení můžete upravit podle skutečnosti. Je nutné zachovat pořadí. Pro vzorek označený jedničkou vyplňovat počet včelstev na prvním místě počtu včelstev. Pro druhé na druhém, pro třetí na třetím a tak dále. Pokud máme tímto způsobem zadané všechny vzorky, stačí vše uložit, zkontrolovat, odeslat v detailu žádosti zeleným tlačítkem do laboratoře, vytisknout PDF a dokumenty poslat s fyzickými vzorky. V mnoha organizacích probíhá společné vyšetření na MOR i varoázu, proto je zde možnost provést jednu žádost na obě vyšetření. Opět si klikneme na Nová žádost o vyšetření, kde si nastavíme laboratoř, kontaktní adresu a vyšetření na varoázu a MOR s příslušným typem. Pro větší přehlednost si zvolíme seskupení podle katastru, které není nutné pro malé organizace. Po výběru stanoviště systém automaticky vygeneruje potřebné údaje pro vyšetření varoázy i MORu. Pokud se vyšetření u některého stanoviště liší, můžeme změnit typ vyšetření. Stanoviště se potom automaticky přiřadí k příslušnému vyšetření v žádosti. Po uložení si můžeme žádost zobrazit v PDF a zkontrolovat, zda je vše v pořádku. Na první straně PDF se zobrazí vybrané typy vyšetření. V tabulce pro vyšetření varoázy v prvním sloupci číslo vzorku jsou uvedeny vždy všechny vzorky pro příslušné stanoviště. Na konci tabulky je vždy součet počtu stanovišť, vzorků a včelstev. Každý typ vyšetření má svou samostatnou tabulku. Pokud je vše v pořádku, otevřeme si žádost tlačítkem Detail, kde zeleným tlačítkem opět odešleme žádost do laboratoře. Nezapomeňte tuto žádost vždy